Malnutrice neboli podvýživa často provází dlouhodobě probíhající onemocnění, zhoršuje prognózu pacientů, vede ke komplikacím při hospitalizaci, zhoršuje hojení ran, prodlužuje nemocniční pobyt a s tím jsou spojené zvýšené náklady na hospitalizaci a v neposlední řadě vede ke ztrátě soběstačnosti pacientů. Týden rizik malnutrice je upozorněním na tento problém. Proběhne od 6. do 12. listopadu, a to nejenom ve zdravotnických zařízeních a domovech pro seniory, ale jsou připraveny i pořady v médiích, na sociálních platformách a na internetu. Rozpoznání hrozící malnutrice je ve vašich rukách. Nepodceňujte ji a buďte aktivní.